se když dám a než se natočíme. Tak si na moje první video. Jdeme na to, já už to tady mám dost kliknuté, a který chceme první, jdeme tady to. Čauko, tady Creeperman, hráč všeho druhu a vítám vás u prvního mého videa. Jsem tý Marza, ale jakože... Jde o to, že prostě mý kámoši a kámošky prostě natáčí na YouTube a já to chci zkusit taky. Tak jsem to prostě chtěl zkusit, já jsem tam můj heslo, zavináč, no a ono to vyšlo. Tak snad budu rád, když dáte hodně lajků, odběru, komentáří. No prostě budu rád, když prostě na mě budete koukat. No, tak pokud se vám toto video první líbí, nezapomeňte dát like a čauko. Já kouknu. Ne, to nebude. Ale, hodně se změnil. Koukejte. Koukejte tady a jdeme na to první video. Koukejte. Čauko. Hodně se změnil, hodně. Ale, čekaj, co tam dáme teďka. Dobře, co tam dáme teďka? Já vlastně nevím. Tady to. Tak, můj první vlog, můj. A co tady je ten první vlog? Každopádně teďka se budeme podívat na tu kvalitní tvorbu, kterou tady nám poskytli. Uvidíme, co z tohohle vypadne. Takže čau, to je. Dobrý den lidi, vítám vás u mého prvního vlogu. Takže, co bych vám tak ukázal? Jo, třeba, řekni něco o sobě. Teď jsem to nádherně střihnu, já jsem úplně nepříšel. Zuby. Ne, koukneme se, kolik má odběru, jakože teďka. Nevím. Já jsem, no... To nevím, teď jsem to nádherně střihnul, to je jedno. Jakože ten začátek, co bych vám jako ukázal, jako já jakože on nechci nějak jakože teďka, se koukneme potom ještě na jeho teďka tvorbu. Samozřejmě moje první video úplně hnus, ta samozřejmě taky. Já nechápu, jak jsem to mohl vůbec vidět. Prostě hnus. Samozřejmě moje videa jsou taky hnus. Jako některý, ale jakože koukneme se na jeho tvorbu teďka. A předtím, takže jdeme. Chodím do první třídy. Dobře. Chodí do první třídy a asi ten jako natáčí ukouš, nebo co to bylo úplně. Jo. Mám 5 holek. Ty vole. Jo. Ten kluk za ně tamhle. Tak vlastně hustý záběr. Dobře, ten kluk za ním to nic nekazí nebude. Mám 5 holek. Ty vole, to je velký kluk. On má 5 holek, wow. Jako wow. A tady je banán. A ty si nesmíte tady. Ne. Dobře. Banán, jo. Já tam mám Relax Mango Juice. Jo, já jsem jenom Péťa Mania, takže kdyby se na vyhledání napsali Péťa Mania, tak mě tam budete mít. Už mám 2 videa, mám ten mořský svět. Určitě budu natáčet i Flappy Bird, i tak, třeba Minecraft. I budu natáčet Minecraft s Bačou. Právě teď mě točí Barča, drží mu jajko. Jo, takže řekl, kdo ho točí, dobře. Řeknu ještě něco. Tady jsem lepil, to je moje... Není to můj pokojíček. Jdeme se točit. Vidíme až nahoře. No, ukazuje nám pokojíček. Řekni a jdeme dobrý den, dobrý den. Tak. To je dobrý. To za chvíli bude všechno, takže ještě vám ukážu. Takhle jsem si to vylepil. Stá to hodně peněz. Budeme se... No, ok, tady to mi stačí prostě. Kolik má hodně odběratelů teďka. Dneska to bude video. Ty vole, hodně se změnil. Tři písničky, co jsem složil a... Písnička to. Asi budu brečet.
Luka. Lásku, já tě chci. Pod nebe už zpívají. Dobře, ok. Dobře. Jdeme na další video. Teď bude... Aha. Někdo. Co tam dáme. Tomu odběru. Ahoj, já jsem Miley. A Dača, musím natočit rychle video, než přijde Peperka, víte? No, Co? to je takový Se zvlášť. laguje trošku. Mě pak chce zmlátit, že natáčím. Víte, na moje první To se video, trošku laguje. proto vás chci naučit. Jako, halo, laguje. Být hodný, být kamarádi, být rádi, hodně lásky. No, docela dost odběratelů víš než já. Víte, já jsem, O dost. no já jsem Miley. Nějak podobně jako Narf. A já. Jo, mimochodem, kdo nemá odběr u Narfa, dávám ho do popisku. Bude Narf hodně super youtuber, dejte mu odběr a na teď se napiju manga. Někdo mě nemá rád, doufám, že aspoň vy jo. Dobře, laguje se to. Doufám, že mě máte rádi. No, a já chci s Veťou natočit challenge. Se stvořit. Takže ahoj, já jsem Beverka. Ale zase se jí to laguje. Parkour video, dobře, teď to na chvíli střihneme. Jsem tady zpět, konečně. Postojte. Jakoby vlog. Už mi tady zase postojte. Čau, tady Peťa. Vítám vás u netradičního vlogu, jakoby vlog. Je to o parkouru. Kameraman David. Čau. Dějte se. Čau. Netradičního vlogu, jakoby vlog. Je to o parkouru. Kameraman David. Ty vlasy, neukáže ani Čau. vlasy. To si vlasy. Zkusíme to natáčet. David půjde nahoře na silnici, já půjdu tudy. A uvidíme se, jak se nám bude dařit mé první video. Takže doufám, že bude před to like. Tak jdi nahoru. Tak já jdu teď nahoru a pak ho prostě začnu natáčet, jo. Tak já jdu teď nahoru a pak začnu natáčet, jo. Takže. Dám. Au! Au! Au. Zatím to je jen oběhání zatím, tak co? Side bude? Jo, ale já tam pár jako to budou. A bude nějaký side, jo. Já jsem friends. Takový hardcore fail. Hardcore fail, víš co? Nic jo, teď běží, teď asi nebudu dobře, nebo co? To je mě běží. Tak je nabíjeme dobře, Jen tak. Dobře, běží, utíká, že tam... Doj s plumem. Aha, mi tam nebude slyšet. Tak se asi napích ruce a toto špiča. Pičate, co? Jako... Já nechci nějak kritizovat zase, já... Nejsem kritizovatel. Já si nebudu nebo lepší na penákách. Já si nebudu rozesmívat. Dejte like a dejte odběr. No, pokud to bude takovej... Natočíme možná druhý video a s většíma failama. Dar. Čau. Ok, má jinou tvorbu, a jinou neměl dřív. A moje první bylo, co to je? Čau, já vás vítám u mého prvního videa. Na YouTube budu vystupovat jménem Darves. A pokud se vám moje tvorba videí bude líbit, to budu rád za každý like, odběr nebo komentář. A čau! Ok. Čau lidi, já jsem Šovra a dneska je to informačka v našem druhém kanále. Jmenujeme se tam Šťastná pětka, máte to i v popisku videa.
A máte tam i náš společný Instagram, taky se tam jmenujeme Šťastná Bětka, opět v popisku. A jinak já se s vámi už asi loučím a mějte se hezky a čau! Dobře, tady to bylo pro dnešní video, bohužel už vše a já doufám, že se vám líbilo, jestli ho nepomeň napsat komentář, pak nepomeň dát komentář, like a pokud u mě nemáš subscribe, tak ho rozhodně ten subscribe, ale jestli ho nemáš i u kanálu Narfik TV, tak ho dej i Narfik TV, je to super youtuber. Jako ne, jakože, já vám neříkám okam, dejte mu ho, já ne, úplně. Dejte mu ho, už ne, mu dejte. Ne, tak tady toho vám právě neříkám, jo. Já vám říkám jen, kdybyste chtěl, tak mu ho dejte a kdo ho prostě u něj nemá, tak prostě budete ho mít v popisku. Náhodou zapomněli, koukněte se prostě do popisku. No mě zatím čus.